Toto i další videa mohla vzniknout jen díky mým členům. Jména těch z vyšších úrovní vidíte právě na obrazovce. Největší díky však patří samozřejmě mým fialovým ručičkám. Marku Darkovi, Lily Singh, Kapsa Danovi, Tesně, Markovu Pixelovi, nebo Pixeli? Moc krát děkuju, ale děkuju i vám, kteří pouze sledujete a dáte like. Vydejte se se mnou na cestu napříč časem i prostorem. Do okamžiku, kdy se rok 2016 a 2020 znovu střetli. Ale lidi chtějí asi historky, no. Tak asi přejdeme na ty historky. Tak začni. Já nemám historky, já už jsem jim všechny řekl. Ty máš historky. Já mám jenom jednu historku, mám jich víc, a to jsou takový malinký stupidní věcičky. Tak řekni malý stupidní věcičky, oni budou spokojení. Jo, takhle, ale ježišmarja, to jsou takový malinký stupidní. No to prostě nevím. Jenom, abyste jako pochopili jakoby background toho jakoby celého, bylo to, že moje mamča se dlouhou dobu mého dětství věnovala jakoby v takovým jakoby, já tomu nerada říkám kult nebo něco takového, ale prostě věnovala se dost jakoby čarodějnictví, jakoby měla různý jakoby knížky, svíčky, oltáře a všecko. No a občas tak jakoby plánovala jako i takový seance u nás doma. Samozřejmě to vždycky bylo, po škole jdeš k tátovi, nejdeš domů, je ti to jasný? Jo, jo, mami, neboj. No samozřejmě, že jo, automatika zavolila a šla jsem domů. S tím, že jakoby, tak jakoby člověk pomalu dává ty klíče toho zámku, tak otáč, teď nejde to, že jo, říkám, tyjo, co s tím je, tyjo, tak se vstekám, kopu do těch dveří. No nakonec se otevřu a prostě v takový tý velký čtvrcový prostě předsíni, tam prostě sedí asi prostě 12 ženských polonahejch se svíčkama, máma je uprostřed a všichni tam humkají nějaký divný věci. Jo, takže prostě jako v té chvíli mi bylo, jestli mi bylo třeba, já nevím, asi 11 nebo 12, nějak takhle. A teď prostě, že jo, tak tam čumím, koukám na ně, teď všichni prostě takový ty výrazy, protože to byl takový jakoby starší ženský, jako třeba mám čím bylo, já nevím, jestli máme mluvit, tak 35, nevím, netuším, to jako zazím z hlavy, ale nějak takhle. A prostě jim mohlo být fakt třeba kolem 50-60, protože takový prostě zvrázčený ženský, že jo, tak ještě tak osvětlovali ty svíčky, takže prostě stíny v té tváři. No, jako ten pohled byl hrozný, tak samozřejmě první, co bylo, jsem tam jakoby stála jak tvrdý i, máma prostě jakoby vstala, vzala mě úplně mě divně, zahodila do pokoje, říkala mi, že tam zůstanu, ať uslyším cokoliv, tak tam prostě zůstanu. Říkám si, tyhle, dobře, tak jo, tak a prostě jako nezavínej si televizi, buďte prostě ticho, dělej úkoly. Dobře, my jako úkoly nemáme, nebo prostě úkoly dělat nebudu, že jo. Tak jsem se tam jakoby sedla na postel, no a samozřejmě mi to jako prostě nedalo, že jo, tak prostě přes tu klíčovou dírku, že se tam jako člověk snaží jakoby nějak jakoby naštelovat, koukat, co se tam děje. Teda jako vůbec do dneška nevím, co se tam děje, ale teda ozývaly se tam to divný, tak samozřejmě jakoby mumlání, humkání, nějaké asi vyvolávání, nevím, máma o tom jakoby fakt strašně rada mluví, ale jakoby vím, že tam prostě párkrát prostě někdo zakřičel, zaječel, ale jakoby fakt jakoby takovým divným, nepřirozeným, prostě takovým tím, já ani nevím, jak to vlastně jakoby do dneška jakoby popsat, jo, jestli to bylo takový, tak když vás na nože berou, nebo, a zároveň to nebylo tak hlasitý, jenom vlastně ta intonace toho. No, takže to si jako pamatuju z takových těch jakoby seancí. Od té doby samozřejmě mamka už nebyla nová seance u nás doma, protože prostě jsem jim očividně pokazala naprosto celý jakoby celý nějaký jejich obřad, nevím, co se tam dělo nebo nedělo. Hlavně, co já vím, tak mamka se teda s nima pak i nějak jakoby pohádala, nebo co se tak jakoby vybavuju, nebo jakoby takhle. A to vím, že se vlastně říká, že vlastně každý, kdo něco takového jakoby provozuje, tak by měl mít vlastně jakoby nějaký svoje jakoby vnitřní jméno. Samozřejmě tak vás pomenou rodiče, jakoby jedna věc, ale s tím, že vy si u toho najdete jakoby nějaký svoje jméno, vlastně, který jako do vás otisklí, nebo jak bych to prostě jakoby nazvala. No a tady to jméno většinou prostě jako využíváte na to, když děláte jakoby různý jakoby kouzla, nebo v rituále, nebo vlastně jakoby cokoliv jinýho. No, ale jakoby ve chvíli, kdy to jméno vlastně jakoby nemáte, nemusíte se na ní vzpomenout o cokoliv, tak jako když řeknu, byste totálně v háji a jakoby vlastně všechno je pro vás jakoby strašně jako v té chvíli pointless, protože prostě ty obřady najednou nemají tu sílu. A co si pamatuju, tak jediné, čím se s náma mamka bavila, je to tyjo. Zrovna je to jako mi nedávno, jako je to třeba 5, 7, 6, 7 let zpátky prostě. Co říkala právě, že ty doce se s nima pohádala, tak vlastně on se nemůže vůbec vzpomenout jakoby na svoje jakoby to jméno. Což jsem si říkala, tyhle, jak prostě člověk mohl znát svoje jméno a nejde ho prostě takhle doskutím, prostě to prostě zapomenout, jako jo. Třeba to byla silná rána do hlavy. To jakoby je dost možný, jako to zase nechci jako popírat. Ale vím, že to bylo jako by dost zvláštní, jako do dneška nezapomenu ten pohled, prostě když ti sedí prostě polonahý ženský, tyjo, v předsíní se sičkama zatmy, tyjo, protože to byla zima hlavně, já jsem měla ještě dramaťák, takže jsem přišla domů docela pozdě, takže už prostě byla všude tma. Ještě ty zvuky, jako musím říct, že jako do dneška je to takový, jako úplně, no, úplně jako asi už to nechci zažít, jako by, no.
Ale jako je zajímavý, že do dneška z ní nemůžu vytáhnout, prostě proč se s nima rozhádla. To, jako, to mě docela trochu štve, jako, tak si mi říkáš, než ale umře, tak toho prostě chci vědět. Máš ještě něco? Nějakou takovouhle drobnost? Nevím, tak třeba když byl ten, že jo, když byl, ježiš, to byl v Africe, byl fotbal, ne? Jak se přenášel. Byla to Afrika, že jo? Takový tak tam dělala Shakira, že byla to Shakira. To Vaka Vaka. This time for Africa, tak asi jo. No, tak to bylo to. To vím, že jsme tam na to se nějak všichni jakoby dívali u toho, u Strejdy. Nebo asi jenom, jako ne, počkej, to nebylo u Strejdy, to bylo u Bratránka. No, to je jedno. V takovým prostě porozpadlejším baráku, jako prostě normálně prostě ten typický barák prostě na vesnici, no. A měli tam prostě takový to jakoby stereo, nebo nevím, jestli to říkám úplně nesprávně, ale jakoby, že může to ovládat vlastně jak na televizi, tak to ale můžete jakože ovládat kolečkem jakoby tam. Nevím, jestli to je tak moc běžný, ale vím, že mě to samo tomu překvapilo, že jsem takhle ovládala jakoby na dvakrát. No a vlastně oni mě, že samozřejmě měli spojenou kuchyň s obejvákem. A my jsme všichni byli jakoby v té jako části té kuchyně. A tam jsme jakoby řešili. No a Tivero, to vím, že do, prostě najednou tam se prostě blížil ten prostě fotbalista k tomu a dal gól. A jako třeba vteřinu předtím prostě volume naplno. Nebo ne úplně naplno, ale prostě třeba jestli od nějakých třeba 20 dílků se to prostě jenom zvedlo. Teď prostě, že všichni úplně jako, že se lekli, že jo, tak panika úplně, kde ten blbej ovladač, no prostě ovladač byl na stole, jako, prostě nic jiného tam nebylo prostě, jo, ale jako by neukazovalo na té televizi, jako, že by se dávaly ty dílky, ale prostě jenom prostě najednou se prostě jako by zvedl ten ten. A gol všichni jásali, takže to trvalo třeba 3-4 vteřiny a pak prostě najednou prostě zase to prostě úplně spadlo, jako to bylo prostě předtím, ne. Tak všichni úplně jako by stuhli, všichni se samozřejmě podívali na mamku, že jo, protože prostě jako, hele, asi jako co se to tady sakra děje. Bratranek ten zdrhnul, ten suverénně vzal prostě úplně neskutečný mety a normálně doběhl prostě až na kraj prostě rybníka, což je prostě třeba asi nějak jako třeba 100-200 metrů. Prostě běžel, ten se prostě nezastavil a úplně tam chtěl si to, jak se tam prostě nebude vracet. A jako tak se říká, říkám si, tyhle, tak prostě já nevím, tak je to starý barák, starý vysílač, přijmeš, tak jako by třeba prostě se nějak jako divně prostě jako dalo nahlas, nebo já nevím, ale je prostě fakt divný to tom, to, že tam se ten ovladač tak ještě krásně jako ležel na tom prostě uprostřed toho stolku, prostě aby na něj fakt člověk jako by viděl. A nebo prostě někdo se prostě chtěl jako říct, hele, vy v té kuchyni mlčte, já teď koukám na fotbal, no. Tak vím, že máma tam pak udělala jakoby nějaký vyčištění, co jakoby občas jakoby dělá, že jakoby vyčistí tohleto, ale ukecávali jsme Petra prostě, ať se do toho baráku vrátí, že tam mám prostě ženu a děti. A on prostě ne, tam nechá, mě to nezajímá. Tak máš ještě nějakou malou? Nevím, asi ne, já se bojím, že to není malý. Ne, pohodě. Tak já nevím, já jako, to jsou takový spíš malý věci, jakoby prostě já nevím, z různých, jakoby od mamky, že prostě najednou, prostě kolem, prostě najednou jdeš, spadne v obraz, spadne prostě, já nevím, pamatuju si, že jednou prostě dupla sklenička, jo, a takhle, ale říkám náš, nebo vlastně tam, kde byli teď konc mamka, nebo tam, kde jako jsme bydleli dřív, na té vesnici, tak to je fakt jakoby hodně, hodně starý barák, jako fakt hodně starý barák. A tam se prostě dělou jakoby různý věci, no. Já teďka nevím, jestli tu jednu jako říkat nebo ne, protože vím, že je docela hustá. Mně se tak zase tak hustá nezdá teda, ale dobře. Jo. No jako byla jsem podělená, jasně, že jo. Ten barák, vlastně ve kterém jsme žili jakože s tou mamkou a tam byla samozřejmě moje sestra, která je starší o 5 let, tý tuším bylo v té době asi nějakých, jestli 19, no asi nějak tak, ale to asi na tom nezáleží, prostě starší, taková ta vždycky, co nám mě jakoby dohlížela nebo jakoby tak a ten barák je jakoby dvoupatrovej a ta podlaha tam je jakoby dost taková, jakoby, že prostě člověk sedí a třeba tam něco zakručí nebo něco takového, že jo, prostě to dřevo prostě jako neposedný, tak se prostě jako hejbe a dělá divný zvuky a takhle. A je to trošku slyšet, ale jakoby decentně, člověk to jakoby moc nevšimne. No a samozřejmě tam vedou schody nahoru a my tam jakoby měli jakoby zavřený dveře. Byli jsme v obejváku, takže prostě už byla trošku jakoby zima a nahoře prostě byla zima, takže aby jsme jako šetřili trošku toho tepla. No a tak se prostě koukáme na něco v televizi, to dávají a jakoby zničuji nic taková prostě jakoby rána nahoře. Tak si říkám, tyvel, tam něco spadlo? Nebo jako, co to bylo, ne? A moje ségra je s pronotím takový jakoby posránek, jo? To prostě slyší ránu nebo cokoliv a už je prostě jakoby úplně hele průšvih a bůh ví co všecko. A říkám si, tyvel, tak to asi nic, pak jsem pojem podívat, že jsem byla líná po těch schodech, nebo musela to podívat. Kam jako asi nic, jako nebylo to tak velký na to, aby jako tam asi byl nějaký průšvih. No a prostě si třeba za minutu později jakoby další rána, ale taková jakoby kroková, jakoby prostě někdo dal třeba 2 kroky. Tak si říkám, OK, tak co to je? Říkám, že by tam třeba, nevím, myši, nebo prostě jakoby, že to dřevo je asi nějaký divný.
Říkám dobrý. Samozřejmě panika v očích mé sestry stoupla docela jakoby rapidně jako vysoko. Říkám si dobrý, hele, v klidu buď, nic, to prostě jakoby není. Myslím tě, zase jako nemusíme to, koukáme na film, je to v pohodě. No a prostě za půl minuty, prostě dejme tomu tři kroky, úplně takový to, když běžíte prostě po těch patách. Úplně tohle. Tak já jenom, a sakra, tak teď jsem naskočila i já a říkám si, no tak co to bylo? Teď samozřejmě moje sestra vyvalený oči, naprostej strach v obličeji, protože prostě nemá ráda tyhle ty věci, ví, jak ten barák prostě trošku občas jako funguje, nebo jako občas tam někdy něco spadne, nebo takhle z nějakého záhadného důvodu. No a teď říkám, ne, v klidu, hele, to byla naše kočka, je to v pohodě. Samozřejmě zákon schválnosti, to jsem to dořekla, kočka se přišla mazlet. Říkám, aha, dobře, tak si říkám, a sakra, tak co to je? Tak mě ještě jako napadla samozřejmě jakoby hned další varianta toho, že když jsou nás otevře vlastně jakoby okno, tak se tím dá docela slušně prolíst jakoby na druhou střechu jakoby garáže k dalším barákům a takhle. Tak prostě mě nějak naivně prostě napadlo, říkám, ty vero, nejde nás třeba někdo vykrást nebo něco takového. No, tak samozřejmě jsem tak jako pomalu šla k těm dveřím, že otevřu, samozřejmě se tam úplně panicky, nedělej to, půjdem pryč, zavoláme mámě, protože máma tam nebyla, ta byla ani na nákupu. Říkám, prosím tě, tak toho nech, tak otevřu ty dveře a jo, haló, je tam někdo? Bez odpovědi. Říkám, tak jsem zkusila tak jakoby naivním dětským hlasem, bohužel v té době ještě, že jestli tam náhodou někdo je, tak že jsme volali policajty, že jsou za chvilku tady a jakože ať se to jako rychle zmyslí a jde nikam jinam. V té chvíli, jakoby tam prostě někdo přeběhl ze strany na stranu, jakoby úplně z jedné části až na druhou a dejme tomu ten barák, jestli to mohlo mít, já nevím, tak 3-4 metry, možná tady odhadu kravinu, ale prostě docela, prostě jestli byste stihli udělat třeba 6 kroků, jako a vyložený prostě běh. V té chvíli tam teda zacvakla ty dveře, když jsem si říkala, to taky jsem nikdo je nebo není. No, ale to bylo jakoby všechno, co jsme jako se dozvěděli, tak když už jsem tam jakoby pomalu jakoby pak šli jakoby nahoru, tak to jsme se jakoby neodvážili jako jít nahoru. Když jsme šla na 2-3 schody, tak jsme pak zjistili, že okna byly normálně zavřený zevnitř, takže tam rozhodně nemohl nikdo bejt. Jsem se třeba bála, jsem zrovna nechala udělat na ventilačku nebo takhle. Ale vím, že teda potom, co jsem slyšela tohle, tak rozhodně, tak jsme utekli prostě před barák ven. Šli jsme jako prostě na cestu, volali mámě, nebo ségra volala mámě, teda ta už volala, co už jsem říkala, vyhrožovala s tím, že jsem zavolala policajty. A prostě pak přišla mamka, udělala tam nějaké vyčištění a tím to vlastně jakoby skončilo, no. Ale nebylo to rozhodně vůbec jakoby nic příjemného, no. Já si teda ten konec pamatuju trošku jinak. A jak si pamatuješ ten konec? Ale jenom jinak? detailně jenom. Že ty jsi říkala, že přijela tvoje máma, že jste jí to řekli a že ona vám... Že přijela potom, no. To ona nás vyhnala potom jít pryč. Jo, že máte jít pryč. Jo. A že vám nechtěla říct, co to bylo, nebo něco takového, nebo že tam šla nahoru. Ona tam byla, dělala to čištění a nechtěla nám prostě říct, co se tam dělo, ale já si myslím, že to prostě, že tam prostě něco muselo být a nechtěla to říct prostě před Irenou, jakoby před mojí sestrou. Máma celkově o tom jakoby nechtěla mluvit, aby jsme s tím prostě měli co jakoby nejmíň, co jakoby dočinění, no, ale prostě mi čekali venku, máma to tam jakoby čistila a nechtěla nám jakoby nic říct. Vyrožně byla trochu jakoby až nepříjemná, až trošku hnusná, což je otázka, jestli to bylo tady tím, ale byla taková jakoby dost nervní z toho, no. Takže si nemyslíš, že to by třeba byly ty kuny, jak to tady někdo nadhazuje? Jo, já jsem kuny slyšela, vím, jak tohleto, a tohoto byl vyložený prostě, jakoby tam třeba běžel minimálně třeba 60-kilový člověk prostě po patách a vyložený dupal prostě, aby chtěl prostě, hele, jsem tady, jako. To prostě fakt bylo alarmující, prostě, hele, jsem tady. Nevím, co to chtělo, kdo to chtěl, proč to tam dělal, ale jakoby kuny to fakt jakoby nebyly, no. To bylo takový prostě, že neuděláš prostě 6 kroků. A hlavně to byly takový ty kroky, když řeknu blbě, i když jako my jsme tam dělali kraviny, že když prostě chceš přebnout z jedné strany na druhou, tak prostě slyšíš to, jak co děláš za rámu a prostě to rozhodně nebylo ani myši, ani kuny, nic takového, jako no. To by tam třeba bych věřila, že tam třeba proběhla, nevím, třeba nějaká koza nebo prostě nějaký větší zvíře, jako pak až jako přehnaně řečeno. Mm-hmm. A no. Počkej, a to, když zavolala z tu policii, tak to zvolala ze spodu? No, to jsem, já jsem nahoru nešla, to jsem volala pod těma schodama. Ale jako bych nevolala, opravdu to byla jenom výhruška. Já vím, jako to no, jako, já nevím, jako ty říkáš, že ti to přijde jako nic, ale já tohle zažiju, tak jako ať už by to byla kuna nebo nebyla, jako co vy tady v chatu? Teď neřešme, jestli by se nakonec ukázalo, že je to kuna nebo není to kuna, nebo že to je nějaký zvíře nebo není to zvíře. Mně to teda přijde docela jako děsivý, popravdě ta historka.
Jako nebylo to rozhodně jako vůbec příjemný, jako no, člověk se ještě musel snažit trošku být jakoby hrdina před tou sex sestrou, že jo, aby prostě jako v tom ještě nechytla nějakým způsobem nějaký záchvat nebo tak, protože jako ta se fakt bojí. Tak, co píše lidi. Je to děsivý, byl to démon, abych ten dub zapálil. Já bych se zesral, tím bych i odstrašil toho lupiče. Podpálit okamžitě. No je za to vlastně tam bubák, to se občas stává. Tím to nezlehču. Jako, jo, no. Nechtěl jako bych to zažít. To se dostává, jako no. Nebylo to, jako by moc úplně to, no, ale jenom, že tam bylo, že fakt ta mamka z toho ještě pak dokázala, jako by udělat docela tak jako nafouklou ještě tomu bublinu a dokonce ani nechtěla, že jo, aby jsme tam spali. Vlastně tu noc. Jakoby nahoře, že jsme spali, jako by dole v obejváku. No, je to divný, jako já se třeba nevědu představit. Nade mnou je půda, jo? Takže nade mnou bych neměl slyšet nic, krom teoreticky myší, kůň, který se nějak dostali na půdu nad třetím patrem, jo, a takovýhle věci. Takže kdybych tam fakt slyšel nějaký jako běhání, dupání nebo něco, tak takhle, samozřejmě je to vysvětlitelný, mohl tam prostě někdo vlíst, jo, to je jako, ne, že bys to nemohlo stát, ale asi bych z toho nebyl jako úplně jako pozitivně naladěný. Já už jsem slyšel různý, já už jsem to tady říkal, jako prostě třeba lupání, klepání v pokoji, jo, takový jakože, to si pamatuju, jsem prostě ležel a najednou jsem slyšel klepání, odtopení, ale ne stopení, takový jako fakt jako ťukání, jo. A pamatuju si, jak jsem rozsvítil a podíval jsem se do toho místa, odkud to šlo, tam se nic nebylo. A pak mám dokonce pocit, že jsem se díval do toho místa a najednou se to ozvalo znovu a nic tam nebylo. Mě to děsilo. A víš, co jsem udělal? No. Šel jsem si lehnout, prostě šel jsem spát, říkal jsem, já to kašlu, já tady prostě nebudu čumět do prázdného místa. Prostě. Tak já jsem si říkal, kdyby to byl duch a chtěl mě zabít, tak už to snad udělal. A jestli bude jenom ťukat, dal jsem si sluchátka a šel jsem spát. Nevím. Ty byla normálně na takovýhle storky, ty bylo, kdyby mamka byla trošku víc otevřenější, tak by mě docela jakoby, nikdy zajímalo, kdyby jakoby, ona trošku jakoby, otevřela tuhle tu svoji část života a vyprávěla o ní, protože vždycky, když jakoby, slyším, já nevím, třeba jsme byli jakoby, děti a že ona nás slyšela, že jsme prostě šli, chtěli jít vyvolávat duchy, že prostě co prostě děláš, když seš malý a nudíš se, že jdem vyvolávat duchy. Tak prostě vím, že prostě nás nejdřív strašně jakoby seřvala prostě zákaz jak blázen a s tím, že pochopila, že vlastně čím víc dětí jakoby, něco zakazuješ, tak vlastně nám pak jenom jakoby vysvětlila, že když teda už to budeme chtít dělat, tak prostě jakoby jak na to, co nedělat, co dělat a takhle, protože říkala, že prostě je jasný, že nás nemůže hlídat všude, ale že prostě aspoň chce, aby jsme dodržovali prostě nějaký tyhle jakoby pravidlo. Tulácký vrch říká, že nad ní je taky půda a když byla menší, tak tam často slyšela divný zvuky, většinou to byly myši, ale občas ty zvuky byly hustý, ale mohla tam vlíst kočka, teda aspoň doufá.